To bylo právě před olympiádou v Mexiku a na Jesenicku v Šumperku jsme měli soustředění, klidný, báječný, už jsem si ladila formu, už jsem věděla prostě kolik dní, já jsem si odškrtávala každý den přímo do toho mýho startu mexického. No a najednou bum. Tam jsme byli v Sokolovně ubytovaný, načež ve 3 ráno pod okny našimi. Napadli nás Rusáci, napadli nás Rusáci. Vypadalo to, že my odjedeme, jo, na tu olympiádu po té okupaci. Nicméně zřejmě asi soudruh Brežněv rozhodl, že by nebylo dobré, že my bychom zůstali někde jako doma takový ušlápnutý, že naopak se zveličí taková ta jejich blahosklonost. Když do brány borců vstoupila naše delegace s tou cedulí Čekoslovakia, tak prostě publikum do posledního človíčka vstal každý jeden divák. A skandovali Čeko, Čeko, ra, ra, ra.